Těhylov, Háj ve Slezsku, Lhota u Opavy, Štítina a Opava Východ, pravidelný odjezd, 15 hodin 46 minut.
minut bude opožděn. Předpokládané spoždění příjezdu a odjezdu vlaku bude asi 15 minut. Důvodu výluky na trati. Upozorňujeme cestující. Ohlášené spoždění se může zmínit. Vážení cestující, omluvte prosím spoždění vlaku. Osobní vlak číslo 3317. Společnost České Ostrava Sidov. Osobní vlak číslo 2944. Společnost České dráhy linky F2 ze směru Mosty na Plutkova. Pravidelný příjezd 17 hodin 30 minut. Přijel k nástupišti číslo 3 kolej 4. A studenka pravidelný odjezd 17 hodin.